Děkuji, pane místopředsedo. Dámy a pánové, pane ministře, dva ministři tady jsou. Dohromady koaličních poslanců jako do Mariáše. 11, 12, 13, 14, nějakých 14 poslanců. No? Já poprosím, nepokřikujte po sobě, kolegové. Mluvte pouze na mikrofon. Pokračujte, pane poslanče. Tak já budu pokračovat, když tady na mě nebudou kolegové pokřikovat. Já to tady říkám schválně. Já pořádek si zjednám v sále sám. Vy pokračujte v projevu, prosím. Když mi do toho nebudete skákat, tak budu pokračovat. Je tady 14 koaličních poslanců, dva ministři. A říkám tady záměrně, že vy jste svolávali tuhletu schůzi. A já tady musím zopakovat celou tu proceduru a to, jakým způsobem jste se chovali, že jste nepřekročili svůj vlastní stín. Já vždycky říkám u jednání o rozpočtu nebo u jednání o vyslovování nedůvěře nebo důvěře vládě, že se jedná o takovou oslavu demokracie. Dneska bych to tady nazval spíš jako frašku. To se jako na mě nezlobte. Protože vy moc dobře víte, a já to tady zopakuji, že ta procedura toho svolávání je fakt jako podstatná. Chcete-li vy, jak říkáte, stmelovat tu společnost, kterou my údajně rozdělujeme, tak přece musíte jít příkladem. A vy, když jste to svolali, tak jste tedy příkladem fakt jako rozhodně nešli. Přihlásí se tady 12, 13 přednostních práv z koalice a rozpravu, to znamená zahájení té schůze, je až poté, co oni vystoupí. Čímž pro diváky, protože to oni to nevědí, nikdo nespochybňuje právo přednostního práva, to znamená to, že budou mluvit jako první, to tady nikdo z nás nespochybňuje, ale v momentě, kdy je otevřená rozprava, tak aspoň mohou poslanci, ti řadoví, obyčejní smrtelníci, reagovat třeba faktickými poznámkami. V momentě, kdy vy to neotevřete, tak v té chvíli prostě vedete monolog a vlastně vás vůbec nezajímá ten názor opozice. A já jsem vyzýval, a říkal jsem to v nedělní partii Martinovi Kupkovi, ministrovi dopravy, abyste překonali ten svůj stín, nebyli zbabělci, protože víte, že na konci toho bude schválení té schůze. Neargumentovali tím, že vždycky mluví přednostní práva na začátku i u opozice. No ano, protože my víme, že ty schůze nám neschválíte. A my jsme menšina, tak asi těžko tady schválíme tu schůzi, tudíž to víme dopředu, tak mluví aspoň přednostní práva. Ale v momentě, kdy vím, že na konci toho je schválení programu schůze, vím, že všichni, kteří jsou přihlášeni, tak budou hovořit. A vy jste i přesto jste tu rozpravu neotevřeli. I přesto, že na grémiu vám bylo nabízen takzvaný zip, aby aspoň mezi třeba 2-3 koaliční vystupující s přednostním právem, tak se zamíchal jeden opoziční, ani s tím jste nesouhlasili. To byla praxe z minulého volebního období. Asi bokem nechám i to, jakým způsobem se vůbec dostalo, docela by mě to zajímalo, to pořadí těch 12 přednostních práv, kde já mám informace, že asistenti našich místopředsedů čekali na chodbě u předsedkyně poslanecké sněmovny těsně po tom, co vy jste tam odevzdali ty podpisové archy a najednou už tam bylo 12 přednostních práv. Zázračně schválených v pořadí, jak jsem si tady napsal, to znamená nejdřív vystoupil Jakub Michálek, potom premiér, potom Vít Rakušan, potom Marian Jurečka, to je taková náhoda, že to tam ty přednostní práva jste dali do pořadí, že každá strana měla jednoho vystupujícího, potom ministr zdravotnictví Válek a pak zase od začátku. Nezlobte se na mě, jestli myslíte vážně tu
debatu o bezpečnostní hrozby pro Českou republiku, tak takhle se to prostě nesvolává. Protože to znamená přesně to, proto já jsem tady počítal ty poslance, to, co teďka tady zažíváme. Ministři a přednostní práva si to řeknou, pak opustí ten sál a je jim to úplně jedno. Proto my jsme tady měli ty cedule. Mimo jiné proto. Takže to je i vysvětlení pro lidi, proč my jsme ostentativně, bych řekl, opustili ten sál, protože vy svoláte schůzi, máte na to hlasy a přesto necháte mluvit přednostní práva a provokativně, bych řekl provokativně, to necháte otevřít až potom 15. vystupujícím. Přitom by to bylo gentlemanské, kdyby tady třeba vystoupil minister zahraničí, od něho jste se od toho mailu odpíchli, úvodní slovo, pak by se hlasovalo o programu a pak už byla normálně debata. Nikdo by vás nepředběhl, máte přednostní práva, ale mohli by na vás ostatní reagovat. Vy prostě fakt jako nepřekročíte ani tenhle stín. Mimochodem ani jedno, od jednoho z vás jsem neslyšel to, co nám vždycky vyčítáte, když máme mimořádné schůze, když svoláváme, takže to jednání sněmovny stojí 4 miliony. To nám vždycky říkáte. A to považuji za takový ten úplně učebnicový příklad toho populismu. Jo? Jeden den sněmovny stojí 4 miliony, opozice si dovolila svolat mimořádnou schůzi nebo tady dlouhořeční. A všimněte si, že od nás nic takového teďka nezaznělo. A mohlo. A vy taky jste mohli mít takovou sebekritiku, ne? Stojí to 4 miliony, teď jsme tady druhý den, to je 8 milionů a tak dále. Já to jenom připomínám, jakými argumenty nám tady říkáte, když chceme svolat mimořádnou schůzi. Ještě v té věci si dovolím připomenout, a vy to víte, že vy jste nám tady neschválili vlastně ani jednu mimořádnou schůzi. U těch politických se tomu nedivím, to říkám férově. A kdyby byl koalice, tak to třeba taky neschválím. Typicky, když jsme chtěli jednat tady o dozimetru, o nejasných finančních tocích kolem družstevní záložny a Petra Fialy, nebo o tom večírku na ministerstvu práce a sociálních věcí, kde pan ministr třikrát změnil svoje stanovisko. To jsou takové politické věci, tam já tomu rozumím, že ta koalice to nepodpoří. Jo, vidíte, já to aspoň říkám férově. Nemám to úplně černobíle, jakože všechno, co navrhujeme my, vy musíte schválit a opačně. Ale vy jste nám neschválili ani ty věci, které jsou obsahové, které by měly být ve vašem zájmu, aby jsme se o tom bavili. Jako jsou vysoké ceny energií, jako je nedostatek léků v lékárnách, teď to řešíme pořád. Vy jste prostě neschválili ani jednu tu schůzi. Ale tahleta je fakt jako zásadní. Jeden mail, svolání schůze, 2 dny, 15 přednostních práv, zbabělý útěk a potom ať si tam opozice něco odpovídá a reaguje. Jo. Takhle je popis, reálný popis, ověřitelný popis toho, co se teďka tady odehrává. Já si teďka dovolím ještě pár poznámek k tomu, co tady zaznělo od těch některých přednostních práv a pak řeknu pár věcí k tomu bezpečnostnímu riziku. Pan předseda klubu Pirátů Jakub Michálek měl nejčastější a musím říct, že to byl takový nejférovější teda projev, který se skutečně týkal věci, kde nebylo nejčastější slovo hnutí ANO nebo Babiš. Tak on tam mluvil o jednotě a propagandě. To byly zase jako nejčastější slova jeho. A zase odpovídám, jednota. Kde chcete vzít tu jednotu, když potom 2 dny tady útočíte na opozici? Vy jste si úplně popletli ty role. Vy se máte zpovídat poslanecké sněmovně.
Vás má kontrolovat ta opozice. Já mám pocit z těch projevů všech vašich ministrů, že vy kontrolujete nás jako opozici. To je neuvěřitelný. To je opravdu, to si myslím, že je skutečně rarita, co se tady děje. Vy byste chtěli mít ideální mix. Vy byste nás chtěli kritizovat jako opozici, jako byste byli v opozici, ale přitom mít tu vládní moc. Jo, tak takhle ten svět ale fakt jako nefunguje. Jestli chcete kritizovat někoho, co kdo dělá, tak ale nelezte potom do vlády. A když tam jste, tak převezměte odpovědnost. Ministr Rakušan tady mluvil o dětech v politice. Kdo je kam zatahuje? No tak já si nemůžu nevzpomenout na to, že on přece říkal, že ten šifrovaný telefon, o kterém rok vlastně neříkal pravdu, takže ho dal svým dětem na hraní. To je zajímavé. Šifrovaný telefon dát svému dítěti na hraní. Řekne ministr vnitra. A ticho. Jo, pohoda, v pohodě. Tím je to vyřešeno. Zajímavé. Když už jsme teda u toho zatahování těch dětí. Marian Jurečka mluvil o morálce, politické kultuře, o lžích. Tady připomenu zase ten večírek. A všechno taková červená niť, vy jste teďka tady říkali červená linie, že někdo překročil červenou linii, tak já bych řekl červenou niť, je ten můj oblíbený dvojí metr. No to by mě zajímalo, co vy byste dělali, kdyby ministr za ANO lhal o tom, jestli byl nebo nebyl na nějakém večírku v době, kdy mimořádně potom jednala vláda kolem střelby a největší tragédie, kterou jsme tady zažili za posledních několik desítek let. Pak se na ten večírek vrátil, měsíc o tom mlčel a pak měl dvě nebo tři verze toho, jak to vypadalo. To by mě zajímalo, co vy byste dělali. Už byste tady pořádali ve spolupráci s Milionu chvilek jednu demonstraci za druhou. Premiér je premiérem této země, on vystoupí a 37krát řekne jméno Andrej Babiš. Je to jako normální? Jo, kdyby byl lídrem ODS, předsedou ODS, lídrem opozice a my jsme byli ve vládě, tak já ani nepípnu. Taky víte, že jsem tady vystupoval v minulém volebním období jako koaliční poslanec a nespochybňoval jsem vaši možnost kritizovat vládu. Konec konců já sám jsem měl interpelace na vlastní ministry. Ale když je někdo premiér a 37krát, 2,5 roku poté, co převzal zodpovědnost, řekne jméno opozičního lídra, tak to mně přijde skutečně jako nevídaný úlet. Nevídaný úlet. COVID. On tady připomněl COVID. Jak souvisí COVID s bezpečnostní hrozbou pro Českou republiku? To by mě teda fakt zajímalo. COVID. A pamatujete si na ten COVID? Byli to vaši hejtmani, kteří přijeli a apelovali na vás, abyste vládě neházeli klacky pod nohy. A to tady říkám jako poslanec, který ne se všemi těmi opatřeními souhlasil. Protože vy to, co vlastně promítáte do nás, že jsme negativisti, to jste dělali vy, vy jste byli proti všemu. Takže přijeli hejtmani a řekli vám, že takhle ne, že když se to neschválí, prodloužení nouzového stavu třeba mimo jiné, tak v té chvíli ty kraje mají velké problémy. Kde berete odvahu teďka jakoby nám vyčítat COVID? Když ta opatření, ta vláda zmírnila, tak vy jste říkali, že se měli zpřísnit. Když se zpřísnila, tak vy jste asi řekli opačně, že se měli zmírnit. Pak jste pořádali nějakou oslavu na Karlově mostě. To si opravdu myslíte, že v době sociálních sítí se na tohle na všechno zapomnělo? A úplně nejvíc mě baví ty výdaje v době COVIDu, ke kterým se soustavně vracíte, jako byste vůbec neposlouchali, co já vám tady opakovaně říkám.
Já mám soupis všech vašich pozměňovacích návrhů v době covidu, kde vy jste navrhovali, aby to bylo delší, na delší dobu, pro vícero osob, pro vícero firem a vyšší částky. Když vláda navrhovala 300 korun, vy jste navrhovali 500. Když vláda navrhovala 3 měsíce, vy jste navrhovali půl roku. Kdyby všechny ty vaše pozměňovací návrhy prošly, tak ten schodek je o 100-150 miliard větší. Jak je možné, že vy jste na to zapomněli a teďka vyčítáte covid? Úplně nejvíc jsem se teda, musím říct, bavil, když premiér, a oni se vlastně k tomu vrátili i další ministři, mluvili o Vrběticích. Tam totiž jste neměli za co kritizovat tu vládu, protože sami jste tady řekli na mikrofon, že v pár hodinách byla rychlá reakce, tak jste aspoň řekli, a to je krásný důkaz toho, že fakt kritizujete za každou cenu, tak jste aspoň řekli, no vláda reagovala rychle, protože byla pod tlakem. Kdyby nebyla pod tlakem, tak by na ty Vrbětice nereagovala, což je věc, která je nedokazatelná. Takový to kdyby, to už teďka, to tady můžete říkat, ale to už teďka dneska nikdo neověří. Takže vy i tu věc, kde byste mohli ocenit tu předchozí vládu, tak v domnění, že mají všichni krátkou paměť, tak zase to vrátíte zpátky a i za ty Vrbětice řeknete, bylo to rychlý, ale díky tlaku nás a médií, jinak by to bylo pomalé. Když se bavíme o bezpečnostním riziku, já jsem zaznamenal opakovaně, já musím říct, že mě to fakt naštvalo, že vy přitvrzujete. Vám už nestačí většina v Poslanecké sněmovně, v Senátu, prezidenta na vaší straně, máte většinu hejtmanů, můžete si dělat skoro, co chcete, tak vy ještě v posledních dvou, třech dnech zaznívaly věci jako nedemokratická opozice a antisystémová strana. To jsem zažil naposled včera v televizní debatě od kolegyně Zajíčkové a kolegy Lochmana. Tak bych se chtěl zeptat, jak se to projevuje. Vy tady bojujete furt proti dezinformacím a takhle ji tady šíříte. Jak se to projevuje, že jsme antisystémová strana nebo nedemokratická strana? My navrhujeme odejít z NATO, z Evropské unie, nerespektujeme výsledky voleb třeba, že bychom třeba nerespektovali výsledky voleb, že bychom nepředali, tak jak to v demokracii funguje, tu moc? Ne. Dostali jste to všechno v mašličkách. Kde je něco, že jsme antisystémoví, nedemokratický? Teď vy jste se dostali tak daleko, že vy už budete i organizovat, jakým způsobem má fungovat opozice. To je za mě naprosto nepřijatelné. Mě by fakt jako zajímalo, a já bych chtěl slyšet buď důkazy, anebo abyste se omluvili, v čem je hnutí ANO antisystémová strana, nedemokratická strana. Antisystémová, to znamená systém ohrožující subjekt. Chceme převzít moc bez voleb, nebo v čem to tkví? Chceme opustit pro západní směřování, můžete nám to říct? Protože jinak šíříte poplašné zprávy, jinak šíříte dezinformace. Když si vzpomenu na nějakým způsobem jsme přijali volební výsledky v roce 2021 nebo výsledky do prezidentských voleb v roce 2023, tak jsem zvědav, jakým způsobem vy budete přijímat volební výsledky těch nadcházejících voleb. Co? S jásotem. Dobře. Takže, ještě jednou. Vy za bezpečnostní riziko považujete, a já jsem furt neslyšel v čem, kromě obecných frází, opoziční politiky,
nebo politika v zemi, kde jako koalice ovládáte úplně všechno. To je fakt jako absurdní. Zazněl tady za dva dny nějaký konkrétní důkaz, argument, v čem jsme bezpečnostní riziko? Ani jeden, jenom nějaké fráze, že ne ve všem souhlasíme s vaší politikou, že si dovolíme někdy něco zpochybnit. No ale to je přece role opozice. V těch základních věcech vy moc dobře víte, že vás podporujeme často i proti vlastním voličům. To je právě to, že my ten stín umíme překročit. Když tady hlasujeme pro některé věci, které prostě mají tenhle ten přesah. Připomínám Lex Ukrajina 1 až 6, některá usnesení. A spousta lidí si myslí, že by to takhle být nemělo. A my i přesto proto hlasujeme. A vy místo, abyste to ocenili, tak vy ještě do nás zajedete. Pane poslanče, máte nějaký problém? Ne, jste se na mě obrátil, chcete zjednat klid, ale mám pocit, že v sále je dostatečný klid. Jo, tak problém nemám, jenom mám... Takže prosím pěkně, kolegové a kolegyně, pan poslanec má pocit, že je tu hluk, tak prosím, se stište ještě více, než je tomu doposud. Děkuji. Já děkuji, možná je to dáno tím, že mám zalehlé uši, tak se omlouvám. Paní místopředsedkyně, mám pocit, že pak ta míra toho hluku je větší a pak musím přidávat na hlase, na intenzitě a pak mi někdo vyčte, že tady se křičí, tak já nechci křičet. Takže to bezpečnostní riziko bych fakt poprosil, abyste tady teda objasnili a vysvětlili, v čem tkví konkrétně. Ne v nějakých frázích, jako to včera říkala v televizi kolegyně Zajíčková, která mluvila o nějakých posunech a podobně a nic konkrétního jsem se nedozvěděl, kromě onoho mailu. Jestli tento mail je bezpečnostní riziko, tak už rozumím, proč vám to v té vládě tak funguje. Já jsem jako příklad tady uváděl to, že jiné subjekty úplně běžně si dělají, já tomu neříkám složky, ale rešerše, na své politické oponenty. Tady bohužel chudák Richard Brabec, tak tady běží ta jeho, nechci říct složka, ty jeho informace o něm, které se sbírali Piráti na základě požadavku Ivana Bartoše. Vím, že jsou staré, protože jsem se dozvěděl mezi tím, že spousta těch věcí už takhle není. Nebudu prozrazovat, teda, kde bydlí nově Richard Brabec, protože už to není v Lovosicích, jo? Takže je potřeba to aktualizovat. Ale i přesto, že já kdykoliv jsem tímhle tím argumentoval v televizní debatě a moji oponenti naposled, pan poslanec Lochman, řekli, že to je také nepřijatelné, tak já jsem si nevšiml, že by někdy byla schůze kvůli takovýmto dokumentům, které jsou oficiálně na Pirátském fóru. Takže pak je otázka, co ještě je někde neveřejně. A zaplať pánu, že aspoň Piráti to mají veřejně. Otázka je, jak to sbírají ostatní politické strany neveřejně. To znamená tolik k tomu mailu a k tomu sběru. Já sám nejsem zastáncem vulgárních výrazů, to víte. Připomenu, že to je soukromý mail a že Andrej Babiš, já jsem za to rád, že za to omluvil. Zároveň připomenu, že jsou to často vaši politici, jak celostátní, tak komunální, kteří používají vulgární výrazy dost často a s vámi to vůbec nehne. Dámy a pánové, ještě jedna poznámka k, jak jsem řekl, k těm dětem. Souhlasím s tím, že děti se do politiky nemají tahat, a mám to opravdu padni, komu padni. Jenom mě překvapuje, že titíž politici, kteří neváhali využívat Andreje Babiše mladšího v rámci politické kampaně, těsně před volbami, připomínám, těsně před volbami,
Tak jim teďka vadí dotaz v mailu, má děti, otazník. A dáváte to, vy to ani nedáváte naroveň. Vy to první promlčíte a u toho druhého má děti. Z toho děláte tuhle tu celou kauzu, kvůli které jsme tady dva dny. Kvůli této otázce. Což mi tak napadá, že kdyby Andrej Babiš měl tu složku na ministra zahraničí, tak by jí měl tak detailní, že se nebude ptát, jestli má děti, protože už by to dávno věděl, jo, samozřejmě. Jo. Takže někdy je potřeba i trochu jako zapojit mozek a zdravý selský rozum. Ale já mám tady, já tím teďka to nebudu zdržovat, fotky, jak jste se fotili, někteří z vás, ne všichni, s Andrejem Babišem mladším. A pozor, abyste mi tady nevkládali něco do úst, já nespochybňuju, že ho vytěžovali novináři. To je jejich právo, to je v pořádku. Co já kritizuju, je, že se s ním fotili, do hospody ho zvali, vymýšleli různé vizuály, trička, političtí oponenti. To je to, co mi vadí. A až na fakt světlé výjimky, vy jste tenkrát ani jste nepípli. Chodili jste s ním, využívali ho, fotili, dávali to na sociální sítě, tady těch fotek je dostatečné množství. A najednou budete říkat, že to je ta červená linie, tak pro mě ta červená linie je to ale vždycky. Pro vás jenom, když se to týká vás, když se to týká oponenta, tak je vám to jedno. Mimochodem, na tomhle krásně vidíte, že se vlastně všechno, a vy víte, že to sleduju, klidně to ironizujte, mně to je jedno, ten dvojí metr. Všechno to, co já vždycky vám vyčítám, takže se vrací. Agrese na ulici, řvaní oponentů, vulgarity, házení věcí na politiky. Když se to teďka začíná občas dít vám, tak se hrozně divíte a píšete, že to je setkání s lůzou nebo něco takového. Ale když se to dělo nám, tak vy jste vůbec nevystoupili. Mimochodem, jestli tady někdo na někoho sbírá nějaké materiály, je docela zajímavé, nevím, jestli jste to zaznamenali, tak se to týká fakt někoho jiného. Já jsem si našel článek Jaroslava Kmenty ke kauze IKEM, kterou šetří GIBS, a kde jsou dvě skupiny doktorů, na jedné straně je i poradce přímo premiéra. A je zajímavé, že tohleto se do jiných médií než do Reportérů nedostává. Zase by mě zajímalo, co byste dělali vy, kdyby to samé bylo na úřadu vlády za předchozí vlády. Já vám to přečtu, ocituju. Jaroslav Kmenta. Měl jsem totiž podezření, opírající se o konkrétní indicie a zdroje, že někteří lidé s napojením na premiérovo okolí si o mě nechávají sbírat informace a zamýšlejí se využít k nějaké formě nátlaku. Šlo jim o to, abych už nepsal o věcech, které někomu vadí. Ale tentokrát to bylo jiné, a to ve dvou směrech. Jednak intenzitou tolik sdělení o tom, že někoho hodně zajímám, obvykle nedostávám. A informace, které jsem loni získal, navíc hovořily o tom, že se chtějí zaměřit i na mé blízké a rodinu. Tady máte rodinu a děti. Když prý nemohou hnout se mnou, půjdou na to oklikou. Přečtěte si ten článek. Má nějakých, nevím, 28 stránek, 43 minut poslechu. Jak to, že tohleto vám jako nevadí? A pak jsem v České televizi včera byl, to je zajímavé, a oni mi tam dali citaci Jaroslava Kmenty, který se zaměřuje na Andreje Babiše. Ale abych se vyjádřil třeba k tomuhle, k tomu bych se vyjádřil rád, na to se bohužel Česká televize nezeptala. Takže tady jsou nějaké konkrétní příklady toho, jakým způsobem vy se stavíte k tomu, k těm vulgaritám, k zatahování dětí a podobně, když se to týká vašich soupeřů, a jakým způsobem posouváte jeden soukromý
mail tak, aby z toho byla dvoudenní schůze. Takže suma sumárum, znovu vyzývám kolegy z koalice, kteří to používají, aby konkrétně řekli, v čem je bezpečnostní hrozba opozičních politiků, v čem je hnutí ANO antisystémová strana ohrožující demokracii. Včera to zaznělo v televizi, podívejte se na přepis. Ohrožující demokracii, ohrožující vývoj demokracie v České republice. Očekávám od vás, to, co jsem řekl už v televizi, řeknu to i tady. Jestli si to někteří z vás skutečně myslí, tak dejte podnět na ministerstvo vnitra. Dejte podnět na ministerstvo vnitra. Aby tedy zamezilo, aby hnutí ANO, které je antisystémová strana, která ohrožuje demokracii, aby vůbec nemohlo kandidovat. Přece takhle to je, ne? Když jsme takovou hrozbou. Tohle to už je skutečně přehnané. Ode mě tohle to nikdy vůči vám neuslyšíte. Já s vámi můžu nesouhlasit. A nesouhlasím. Ale respektuju, že jste demokratické subjekty, nebudu to zpochybňovat, protože to je to rozdělování té společnosti. Že vy ze sebe děláte ty lepší, ty demokratičtější, ty kultivovanější, ty chytřejší. Zatímco opozice vlastně, jak jsem se včera dozvěděl, demokratická opozice tady vlastně neexistuje. Takže vy jste vlastně koalice, vy jste chudáci, vy jste tady vlastně bez opozice. A to já považuji, že to je to překročený té červené linie, protože se obávám dalších kroků, které v této věci budete dělat, a považuji to za přípravu k těmto krokům. A nebo se od těchto slov distancujte. Je to přesně to, co vy chcete vždycky po nás. Rozdíl je v tom, že vy se máte zpovídat nám, protože my jsme v opozici. My tu moc nemáme, vy ji máte reálnou, my ne. Ale tady je to úplně otočené o 180 stupňů. Takže tolik moje vystoupení. Já vám děkuju za pozornost a za kultivované prostředí. Děkuji.